Hrad Bouzov, původně Bůzov, stojí ve stejnojmenné vesnici jihozápadně od města Loštice na středozápadní Moravě. Působí dojmem dobře zachované středověké památky. Původní hrad byl založen na přelomu 13. a 14. století. V průběhu 30leté války sloužil jako císařská pevnost a vězení pro švédské zajatce. V roce 1696 se majiteli stal řád německých rytířů, kteří hrad vlastnili až do roku 1939. Ti mu také pseudogotickou přestavbou vtiskli v letech 1895 až 1910 současnou podobu. Romantický vzhled hradu také okouzlil filmaře, kteří zde natáčeli například pohádky o princezně Jasněnce a létajícím ševci nebo princezna Fantagiro. Pro návštěvu sídla si můžete zvolit některý z prohlídkových okruhů zaměřených na reprezentační a obytné prostory nebo stavební vývoj Bouzova. Hrad je plně zařízen a vybaven obrazy, uměleckými předměty, historickým i na míru vyrobeným nábytkem. Děti jistě ocení prohlídku hradu s kostýmovaným průvodcem a formou her. Hrad Bouzov je od roku 1945 majetkem státu. V roce 1999 byl prohlášen za národní kulturní památku.